No, to je skoro jak studánka. Za 1000, jo, minimálně. Ale a jestli bude pozitivní test, tak to dělá trout. Boží do míče! Dobře, kopec. Pojď tam, Zisku! Ale nekrápej! Máš tě, mu. Panovi! Zada. Druhá! A ještě! Dobře, sám! Běž tam, kopec! Do míče! Ten fofr, co oni nám předvedli, jo, a je to fakt, že oni jsou někde jinde, jo. Oni to spojili někde ze tří manšaftů, mají kádr jako prase, trénují 4x týdně, někteří nechodí do práce, prostě jsou někde jinde, já vám nechci dělat alibi, ale vidíte sami, že musíme udělat ještě hodně práce, aby jsme hráli takový fotbal, nebo jsme dokázali čelit takovému fotbalu, jo. Takže takhle. Měli Medjoury z Renera dneska, no. Takže musíme z těch babet udělat medjoury, kurva, to bude práce, to bude. A jinak říká se, co vás nezabije, to vás posílí, jo, takže takhle to berte. Děkujeme. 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 Děkujeme.